Alkohol vůbec? Každý den. Rozhodně pijeme víc než jiný národy, si myslím. Já takový problém trochu mám, takže myslím a většina mých kamarádů taky, takže já myslím, že jo. Myslím si, že nám to škodí, pokud chceme vystupovat nějakým jiným způsobem, než lidi, kteří tady pořád někde ležejí opilí a který spíš pijou pivo než vodu a mají ponožky v sandálech. Každý má špatný zážitky z dob puberty. Já si myslím, že v našem světě je fajn, že něco je takhle levný, řekněme. Aspoň jedna věc. Tak teď mě poslouchejte. O Češích se říká, že jsou alkoholici, mají sklon k podvodům a obcházení pravidel. Říká se, že spotřebováváme nejvíc alkoholu a piva, že jsme líní, simulanti a švejci a to je podle mě kletba. To někdo z vás vyplnil do dotazníku na webu Dobré ráno Česko. Opravdu je to s námi tak zlé, co se týče alkoholu? My to jdeme zjistit do ulic, tak pojďte s námi. Sledujete Dobré ráno Česko. Vy pijete alkohol? Každý týden. Při jakých příležitostech? Asi s kamarádama hlavně. Ne, já nepiju. Alkohol vůbec? Ale ne pivo. Nepijete pivo? Moc ne. Minimálně 3krát týdně třeba si dám pivečko. Jen tak pro radost, někdy většinou s kamarádama. Že samozřejmě zajdem na pivko je v České republice normální věc, tak asi tak. Já piju alkohol. A jak často? Teď jsem měla zrovna 2měsíční pauzu a je vždycky skvělé zjištění, jak je svět v jasnějších konturách, když člověk nepije a jak je spánek kvalitnější, tak to je moc fajn. A teď se snažím si dát opravdu skleničku vína, jenom když cítím, že mi to ten večer sedne. A jinak teda musím přiznat, že já miluju pivo, jsem pivář, ale už přistupuju k jiným alternativám, které jsou bez alkoholu. Ne, nepiju. No, říká se, že to piju společensky, což nikdy nevím, co přesně znamená, ale není to, že bych si doma otevřela láhev vína, když jsem sama. Ale když jsem někde s přáteli nebo někde na akci, tak spíš sáhnu po tom alkoholu, než po něčem nealkoholickým. Myslím, že to je natolik automatický, že se nad tím právě často zamýšlím, jestli bych neměla ve svém životě něco změnit. Ale pak člověk vidí, že všichni okolo něj to tak dělají a naopak, když se někdo pokusí abstinovat, tak tam vzniká nějaká stigmatizace v tom kolektivu. Každý den. A jaký nejčastěji? Asi pivo. Asi pivo, no. Nikoho nepřekvapí známá statistika, že Češi vypijí nejvíce piva v přepočtu na osobu na světě. Počet pivovarů v Česku neustále vzrůstá a blíží se k číslu 600. Dlouhodobě patříme v Evropě k zemím s nejlevnějším alkoholem. Podívejte se třeba na tuhle mapu cen piva. Podle posledních dat Národního monitorovacího střediska pro drogy a závislosti se v Česku ročně spotřebuje 160 litrů alkoholických nápojů na osobu. Jsou Češi alkoholici? Nemyslím si. A proč? Protože takhle generalizovat celý národ mi nějak nesedí. Rozhodně pijeme víc než jiný národy, si myslím. A vzhledem k tomu, že tady je pivo levnější než voda, jako v supermarketech a tak asi docela jo. Rozhodně ne všichni. Tak asi záleží od každého člověka a ta statistika mluví jasně, že máme největší spotřebu piva na osobu, myslím na světě dokonce i, takže možná bychom se nad sebou měli zamyslet. Ano. Ano. A proč? Protože je to tady normalizované, je to úplně všude, na každém hřišti někdo pije pivo. Úplně kam se jde, tam je vždycky pivo a když tam to pivo není, tak je to problém, mám pocit. Takže no, je to nějak v kultuře zaběhlitý. Je to smutný, máme moc dobrý pivo. Všichni ne, ale mnoho ano. Myslím si, že spíš jo. V Česku se hodně pije, ta kultura je s tím jako hodně spojená. Když někdo je abstinent, tak je to zpravidla takovej nějaký, jako je to něco takového zvláštního, takže nevím, jestli alkoholici, ale minimálně je to součástí té kultury. Záleží asi v porovnání s kým, ale myslím si, že to procento alkoholu je tady dost vysoký. Já takový problém trochu mám, takže myslím a většina mých kamarádů taky, takže já myslím, že jo. Myslíte si, že tedy alkohol je problém pro nás, pro Česko? Určitě. Já nepiju vůbec, takže já jako fanoušek piva nejsem, ale jako mám kamarády, kteří jako jsou milovníci piva, zase jako mi to nepřipadá, že to je něco vyloženě jako špatného, je to takový. Já osobně k tomu mám takový spíše negativní vztah, ale jako nehodnotím to z té společenské roviny. Myslím si, že nám to škodí, pokud chceme vystupovat nějakým jiným způsobem, než lidi, kteří tady pořád někde ležejí opilí a který spíš pijou pivo než vodu a mají ponožky v sandálech, že jo, tak známe to. My Češi býváme často jako pyšní právě na to pivo. Myslíte si, že to je něco, jakoby, čím bychom se měli prezentovat v zahraničí, nebo ne? Asi marketingově to je skvělý, jezdí sem lidi za českým pivem, ale nevím, jestli to je úplně něco, čím bychom měli být proslulí. Možná bychom mohli začít lákat na nealko pivo.
No, já myslím, že tady je mnohem víc zajímavějších věcí, než je sem lákat, aby se ožrali. To není úplně ono. Tak neměli bychom je lákat jenom na pivo. Měli bychom je lákat na památky, ale na pivo můžeme taky. Já asi bych řekl, proč by ne, když to tu jako umíme, tak jako nevnímám to, že by to jako bylo něco, s čím se nemůžeme chlubit, no, když to tu umíme tak dobře. Myslím si, že je to hezký, že to pivo je prostě náš takovej český pěkný klenot, ale myslím, že za náma stojí i spoustu jiných skvělých úspěchů a máme tady úžasný lidi, kteří dokazují velké věci, tak to pivo by neměl být ten prim, ale nevadí mi, že jsme tak prezentovaný. Myslím si, že jako asi hlavní věc, na kterou bychom měli být hrdý, to není. Vzhledem k tomu, že je to prostě alkohol, ale rozhodně to nějakou hodnotu má. A myslím si, že to, jak nás právě lidi v zahraničí vnímají, že třeba jsem se teďka dozvěděla, že v Dánsku sem jezdí maturanti pro to, aby se tady poprvé opili, protože tady máme pivo na každém rohu a je levný. Nemyslím si, že to o nás vypovídá nic moc dobrýho, ale myslím si, že s tou naší národní identitou to strašně úzce souvisí. Já nedovedu si představit, že bychom si to nějak pokušeli se třást nebo tak. No, určitě, pivo je úžasný, pivo je jako skvělý, takže to je podle mě to hlavní, taková ta naše hlavní pýcha. Krom když nemyslím samozřejmě nějaký památky a takhle, tak to pivo nás celkem jako do toho světa dostává, jako do podvědomí nějakýho. Dobrá reklama to určitě je, jestli to je ta asociace, kterou chcem, tak to je podle mě na další debatu. Já si myslím, že ne, ale it is what it is. Těžko říct, myslím si, že jo a ne. Myslím si, že pivo máme nejlepší, ale zároveň sem jezdí typy lidí, kteří s tím pivem nemají úplně skvělý vztah, jako my sami, si myslím. Myslíte si, že je pivo moc levný v Česku? To ne, není právě, jakože musí být levnější, ne, tyjo? To je každodenní chleba. Asi jo, jako vzhledem k tomu, že vždycky, když jsem v zahraničí, tak tam takhle levnej fakt není, jako to vždycky rodiče říkají, prostě to jsou ceny, že jo? Takže jo, myslím si, že ano. Ty jo, v centru Prahy asi si myslím, že ne, že to úplně jako v centru to, ale mimo jako centrum, tak si myslím, že relativně jo, dá se to prostě. Já si myslím, že v našem světě je fajn, že něco je takhle levný, řekněme. Aspoň jedna věc. Ano. Měl by být dražší tedy. Víc zdaněný, no. Zdražuje se, že? Jako mohl by se zdražit klidně ještě víc jako cigarety, ale jako není to už nejlevnější. Asi ne, připadá mi tak jako dobře naceněný. Nedovedu posoudit, myslím, že přiměřeně. Nikdy mě to nenapadlo, ale vlastně jo, tak teďko zrovna vyšla nějaká další studie, že je pivo zase levnější než voda. To není moc dobrý. Míra rizikového pití alkoholu mezi dětmi a dospívajícími dlouhodobě klesá. Ale i tak má zkušenost s konzumací alkoholu celkem 24% 11letých dětí, 44% 13letých a 73% 15letých. Rizikově konzumuje alkohol 15 až 18% Čechů starších 15 let, což je okolo 1,5 milionu osob. Alkohol může mít řadu negativních důsledků. Tady je třeba výběr několika zajímavých, ale smutných statistik. Odhaduje se, že až 2/3 případů domácího násilí v České republice souvisí s alkoholem. Počet úmrtí přiřaditelných alkoholů dosahuje 6 až 7 tisíc ročně, což představuje 6% celkové úmrtnosti. Patří sem nejčastěji onemocnění jater, intoxikace nebo dopravní nehody. V roce 2023 bylo hlášeno 10 616 trestných činů spáchaných pod vlivem alkoholu. Máte nějaké špatné vzpomínky na alkohol? Mnoho. Nemám, vypiju rozumně. Osobně ne, jako sám ne, ale s ostatními ano. Osobně ne, já to spíš moc nemusím jako fakt v rámci těch společenských akcí, kdy je s tím spojený nějaký odsudek s tím, když člověk nepije, to je jako můj jediný jako nějaký problém. No a kdo ne? Každý má špatný zážitky z dob puberty a mladšího věku. Spíš si myslím, že mi to nic nedává a historicky rovna v naší rodině to trošku problém je, takže jsem si uvědomila, že spoustu jiných variant, spoustu jiných věcí a nějak se jako nepotřebuji utlumovat, abych prožila ten život. Znáte někoho, kdo má problém s alkoholem? Ano. A řeší ho? Ano. Vlastně asi ne osobně. Nebo nikoho, kdo má zásadní, kdo by byl vyloženě alkoholik, asi osobně neznám. Ne. Znám. Řeší ho? Tak jak se to veme, snaží se, ale není to tak závažný, aby se to muselo řešit. Spíš z mýho názoru mají problém, oni sami si to nemyslí. No tak to vidíte sami. My to teď jdeme zapít a vy zatím můžete vyplnit dotazník na webu dobréranočesko.cz a vůbec to nemusí být o pivu, záleží na vás. Tak ahoj.